Dobrý den, vítejte v kladenských Kročehlavech, odkud vám přináším nabídku prodeje bytu o dispozici 3+1, nacházející se v kompletně revitalizovaném panelovém domě. Pojďme se na ně společně podívat. Byt o celkové užitné ploše 83 metrů čtverečních se nachází v 7. nadzemním podlaží zrekonstruovaného panelového domu. Byt samotný je v původním udržovaném stavu, ale to vůbec nevadí, jelikož vy sami si můžete váš nový domov vymazlit přesně podle svých představ. Pro inspiraci jsme pro vás připravili několik vizualizací, jak by mohl takový byt po rekonstrukci vypadat. Takže teď už to bude jen na vás. A co je opravdová pecka? 4 lodžie a orientace oken na jižní a západní stranu domu s výhledem do okolí. To prostě musíte mít. V okolí domu naleznete kompletní občanskou vybavenost. Několik základních i mateřských škol, obchody, restaurace. V docházkové vzdálenosti jsou supermarkety Kaufland a Lidl. Nechybí autobusová zastávka se skvělým spojením městské hromadné dopravy, ale i autobusy do ostatních přilehlých obcí a Prahy. Vlakové nádraží je v docházkové vzdálenosti do 14 minut. No a pokud vlastníte automobil, v okolí je bezproblémové parkování a na dálnici D6 za 10 minut. No a co s volným časem? V blízkém okolí se nachází řada městských sportovišť, sportovní hala, posilovna a samozřejmě nechybí ani možnosti trávení volného času v přírodě. Pokud vás nabídka této nemovitosti zaujala, neváhejte mě kontaktovat a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitostí, tak jak je dělám já, kontaktujte mě také, jelikož i vy a vaše nemovitosti zasloužíte nejlepší realitní servis. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou.